Mnohdy si ani nevšimneme, že na ulici, kde byl dříve štěrk a bláto, je vybudován nový povrch. U silnice je nový chodník, je zde nové osvětlení. O tom, že pod silnicí je nová kanalizace a nové rozvody vody či plynu, ani netušíme. Mnohdy tyto investice bývají jedny z největších, ale bez těchto investic by rozvoj a údržba města nebyl možný. Se starostou Mikulova Rostislavem Košťálem jsme navštívili místa, které se již lesknou novotou, ale i místa, která se připravují k rekonstrukci. Jsme vedle pošty a hotelu Galant a jsme na komunikaci, kterou jsme přednedávnem opravili z důvodu, že jsme v centru města a ještě tady máme určitý historický dluh na některých komunikacích a postupně se snažíme všechny komunikace ve městě, které jsou v našem majetku, opravovat. My jsme před 3 lety zhruba opravili tady komunikaci, která tady je za námi, a na to navazuje právě tady komunikace Mlýnská a Poštovní, které skutečně by vypadaly jak polní cesty a museli jsme s tím něco udělat. Těmi postupnými kroky řešíme komunikace ve vlastnictví města a chodníky k tomu přilehlé, včetně osvětlení, takže takový soubor postupného napravování těch věcí, které ještě nejsou hotové. Jedná se jenom o svrchní opravu, nebo se i opravovala kanalizace, po případě vodovody a další věci? My se snažíme ve spolupráci s vodárenskou společností, s VAKem Břeclav, se snažíme synchronizovat všechny ty aktivity, takže právě tady jsme čekali na to, až se udělají ty spodní vrstvy kanalizace, voda, přípojky, všechny ty opravy, a my následně vždycky za nima se snažíme udělat už kompletní povrch. Z centra Mikulova jsme se přesunuli na Bezručovu ulici. Je to poměrně frekventovaná silnice, zatížená i nákladní dopravou. Dělali jsme tady v minulosti řadu opatření ke snížení rychlosti a bezpečnosti, no a protože tady byla poměrně neutěšený stav autobusové zastávky a toho nástupního místa, to jsme dělali v režii naší firmy TEDOS. Prakticky jsme zkulturnili to místo a vytvořili jsme místo pro bezpečné nastoupení a vystoupení. Jo? Takže tenhle záliv, který je vidět za mnou, včetně kvalitních chodníků. Ulice na Jámě zažívala čilý stavební ruch místních obyvatel, kteří rekonstruovali své domy, a tak se konečně dostalo i na vozovku. Ta ulice je velmi úzká, komplikovaná. My teď řešíme v celém Mikulově problematiku parkování jako takovou a rozhodli jsme se opravit i tuto ulici, protože jsou tady díry ve vozovce, chodníky jsou v poměrně žalostném stavu, obrubníky a tak dále. Tak se týká vlastně, připravujeme projektově na to, že opravíme i tuhle ulici. Zvažujeme zónu bydlení bezchodníkovou, bezbariérovou, abychom vyřešili problémy jak s chodníky, nájezdy do garáží těch rodinných domů, a samozřejmě budeme hledat tu bezbariérovost, to znamená v té zóně bydlení, že by tady prakticky chodníky nebyly a bylo by to zóna, kde se můžou volně pohybovat občani, tak nějak v koexistenci i s tím automobilovým ruchem. Takže hledáme tuhle cestu, máme teďka schůzku s projektantem a budeme připravovat projekčně i tuhle ulici na Jámě. Z ulice na Jámě jsme se přesunuli jen kousek na Kozí hrádek, kde jsme se dozvěděli spoustu zajímavých změn a novinek. Celou tuto lokalitu jsme se rozhodli ve spolupráci s nadací Blíž k sobě revitalizovat. Tenhle projekt, který se teďka připravuje, má mnoho vrstev, protože řešíme komunikace. Jak vidíme, jsme na vápencových skládaných cestách, které už jsou v poměrně žalostném stavu, takže řešíme cesty, ale řešíme pod tím také kanalizaci, vodu. Toto nestabilní území potřebujeme stabilizovat, potřebujeme vyřešit to, aby nám srážkové vody nepoškozovaly nemovitosti a vozovky. Také potřebujeme vyřešit některé věci ze stabilizací těch vápencových skal, které jsou prakticky nad námi, na kterých stojí Kozí hrádek, a to všechno je soubor mnoha komplikovaných řešení. Nadace Blíž sobě se do toho projektu samozřejmě s námi dostala prostřednictvím pana Vohaňky. Je to člověk, který je významným podnikatelem v České republice, který si zde koupil nemovitost a rozhodl se městu pomoci touto formou, že nám přispěje vlastními prostředky a zprostředkovával nám právě i kontakt s nadací, tak abychom mohli společnými silami revitalizovat toto území. Takže děkujeme za to a musím zmínit, že město Mikulov velmi úzce spolupracuje s lidmi typu pana Boháňky,
protože ne vždy si město umí pomoct samo a každá takováhle spolupráce, každá pomoc je vítána. Mikulov, jako samozřejmě většina obcí a měst, má problémy s vodou. Jak budete řešit tu srážkovou vodu? Odvedete ji pryč nebo ji naopak budete zadržovat tady v krajině? Teď jsme v situaci, kdy prakticky projektujeme soubor, ale opravdu celý soubor v celém městě. Pracujeme s několika firmami na tom, jak se postavit, protože Mikulov je velmi komplikovaný. Historicky úzké ulice, poměrně špatná kanalizace, tak to všechno vytváří poměrně složitá řešení. Takže když bych to zjednodušil, máme projekt Modrozelený Mikulov, na tom teďka aktivně pracujeme s některýma specializovanýma firmama a těch možností několik. Snažíme se vodu zachycovat, vracet ji zpátky na zelené plochy zálivky, zvažujeme a už připravujeme buď retenční nádrže, vsakovací nádrže, koncovkou toho projektu, to je úplně na jihu, tak připravujeme oddělení srážkových a splaškových vod, protože u nás je většinově smíšená kanalizace, což je poměrně velký problém a snažíme se oddělovat ty srážkové vody a odvést je úplně v tom finále, tu část, která zbyde, kterou nezachytíme a nespracujeme, tak se snažíme odvést na jihu do vodotečí. Součástí tohoto projektu na Kozím Hrádku je mimo nakládání s těmi srážkovými vodami a tím vším, co jsem mu zmínil, tak je vybudování sociálního zařízení a tam jsme také právě zvažovali využít těch srážkových vod, zachytávat a využít to právě v tom, a to je teďka v řešení, je několik návrhů, hledá se to optimální řešení, není to úplně jednoduché právě, protože nahoře na tom kopci, kde má být to sociální zařízení, tak tam prakticky není infrastruktura, ale musíme to udělat, protože ta cesta kolem židovského hřbitova, Kozí Hrádek je atraktivní místo, turisticky navštěvované, tak tam je potřeba tohle zařízení vybudovat, protože je to poměrně daleko od ostatních civilních zařízení, někdy si můžou návštěvníci odskočit. Naše další zastavení bylo u průmyslové zóny na ulici Valtická, kde projede až 18 000 vozidel a cesta do průmyslového areálu byla pro zaměstnance velmi nebezpečná. Dneska už se tady pohybuje asi 100 zaměstnanců a ti to všichni přecházeli po nebezpečné silnici bez chodníku, bez osvětlení. Takže na základě podnětu občanů, kteří tady na konci Mikulova také bydlí, tak jsme se rozhodli vybudovat místo pro přecházení s osvětlením, s chodníkem, tak aby chodník navázal na chodníky, které vedou do centra města. Takže teď jsme v částečné fázi, kdy už máme ten chodník, který je vidět za mnou, hotový téměř, ještě to není skolaudováno. Až se dokončí kanalizace, která odkanalizovává Valtickou ulici a lokalitu Mušlov, tak potom doděláme i chodník k těm posledním domkům, tak aby prakticky ten koridor byl bezpečný až úplně na konec města Mikulova. Tam to navazuje na cyklostezku a prakticky se dá už potom bez problémů pěší nebo na kole spojit Mušlov s městem Mikulov. Mušlov, i když je vzdálen od Mikulova asi 2 kilometry, je jeho nedílnou součástí. Před rokem jsme zde natáčeli nebezpečně umístěné zastávky a přístup k ním. Jak se situace změnila dnes? Já jsem na tomto místě loni sliboval, že zde vybudujeme pro Mušlováky bezpečnou zastávku autobusovou. To, co jsme potřebovali vyřešit, a ten klíčový moment byl v tom, že děti, které nastupovaly na autobus, v minulosti museli přecházet komplikovanou křižovatku, kde se potkává ten hlavní směr od Lednice a od Břeclavi. Je to frekventované místo. Děti museli prakticky bez chodníku podél svodidel se dostávat velmi nebezpečně na zastávku. Takže jsme hledali místo, kde by se dala vytvořit bezpečná zastávka, tak aby autobus je naložil mimo tady ta nebezpečná místa. V současné době je na této zastávce určitý problém. Mohl byste nám ho blíže popsat? Ano, problém spočívá v tom, že nově vysoutěžený dopravce zjistil, že při najíždění na bezbariérový nástupní ostrůvek zachytává nárazníkem o ten ostrůvek. My, když jsme to projektovali, tak projektant oslovoval a řešil to i s dopravcem, což byla historicky firma Bors, teď je nový dopravce a ten s tím má problémy. Takže
V současné době hledáme příčinu. My máme zjištěno, že ani projektant nebo město Mikulov vůbec nepochybilo v tom, protože jsme splnili všechny potřebné věci v tom procesu. Nicméně je to skutečnost, která se děje. Pravděpodobně to může být tím, že jsme v mírném svahu, že při najíždění vlastně se ten autobus houpne. Máme vlastně jiného dopravce, než se k tomu vyjadřoval původně, ale prostě dílo je hotové, ale musí se najít nějaké řešení. My jsme teďka ve vrchní části městské části Mušlov, kde jsme kdysi slíbili občanům, že jednak jim vybudujeme tu zastávku, o které jsme se bavili, a že spojíme vlastně tu obytnou část Mušlova, která je malinko vzdálená, nějakých 200 metrů od té zastávky, spojíme chodníkem, tak to už jsme, je to součástí té 6-milionové investice, ale co je podstatné, také jsme slíbili, že odkanalizujeme tuto městskou část. Finále je předpokládáno na konci roku 2023, nicméně stavba pokračuje zatím podle harmonogramu a možná i lépe, a ten předpoklad je, že bychom už mohli na podzim prakticky to nejhorší mít za sebou, protože teď to tady občané musí snášet velmi trpělivě, celý Mušlov je rozkopaný, když bychom šli ještě kousíček výš, tak tam úplně zmizela vozovka. Samozřejmě projektová dokumentace a závazky zhotovitelů jsou, že napraví to, co poškodili při té stavbě, ale tato vozovka dlouhodobě byla v neutěšeném stavu, takže už teďka připravujeme investici, že by se celá ta vozovka opravila. Kolik tady tato stavba stála? Celá ta kanalizace z Mikulova do Mušlova atakuje částku o 50 milionů korun. A děláme to ve spolupráci s vodárenskou společností VAK, což oni byli žadatelem, a my se připodílíme vlastně tou nedotovanou částí. Ta částka dotovaná je přes 25 milionů korun a město Mikulov doplácí tu nedotovanou část. Takže je to společnýma silama a je tady významná podpora státu. Proč jste tady nevybudovali samostatnou čistírnu odpadních vod? Jsme akcionáři vodárenské společnosti VAK a vždy je lepší to řešit přes velkou čističku už kvůli koeficientům ředitelnosti a tak dál, protože Mušlov teďka v poslední době zažívá určitý rozmach a ne úplně se dá predikovat počet ekvivalent tady v této oblasti, tak jsme zvolili tu technicky nejjednodušší cestu, že to dostaneme do mikulovské čističky, která má kapacitu unést jakýkoliv rozvoj tady v této oblasti.